tento sváteční den, kdy se rozsvítí svíčky na vašich adventních věcích, v kuchyni se lidé sladká vůně vánočního cukroví, děti se těší tak jako každý rok na štědrý den a na Ježíška, jsme k vám opět přijeli z Krušných hor, z Měděnce, abychom vám předali světlo svaté Barbory. Světlo svaté Barbory, máte báje kouzelnou moc. Jeho prostřednictví je možno nahlížet do budoucnosti, ale také má schopnost ochraňovat město a vaše domácnosti před přírodními katastrofami a zlými událostmi, kterými se dnešní svět jen hřeší. Staří halíři věřili, že pokud na poslední šichtě před Vánocemi nechají své kánce svítit i ve školách přes noc, v následujícím roce je svatá Barbora ochrání před smrtí a úrazem v podzemí hor. Přejeme vám tedy veselé Vánoce, vše nejlepší do nového roku 2019. Hlavně štěstí, spokojenost a zdraví, ale i spoustu přátel, kamarádství a lásky. Nech i vás a vaše nejbližší světlo, které jsme přivezli my, zástupci Krušnohorských havířů, k vám opadeně vás všechny ochrání. Zdař. Děkujeme zástupci havířů za milé slova a teď bych poprosil pana starostu a svatou Barborku, aby nám zapálili první svíci na adventní věci. Již se tak děje, držte nám palce, hoříme. Výborně, povedlo se, hoříme. Dobrá věc se povedla. Výborně. A já bych chtěl jenom říct, že někde jsem slyšel, že na planetě Zemi neexistuje pojem, jako je cizí člověk. Všichni jsme si rovní, všichni jsme příbuzní. Proto bych chtěl požádat, aby jsme víc používali minimálně tyto tři slova. Já k tomu přidám ještě čtvrté, které podle mě by bylo ještě také krásné, aby jsme používali. A to je děkuji, prosím, mám tě rád. A taky odpusťte. Děkuji. Tak já bych poprosil pěvecký sbor o píseň.
a už nám krásně i hraje. Jak se vám líbí?